Zprávu pro budoucí obyvatele Kyjova obsahují 4 tubusy, které jsou už zpátky v kupoli věže kyjovské radnice. A že vytáhnou, dozvědí se, jak se žilo v roce 2018. My jsme se nechali inspirovat našimi předchůdci, takže také jsme tam vložili slivovici, také jsme tam vložili bankovky, vložili jsme tam tisk z této doby, také jsme tam dali fotky dvou nejstarších občanů, ať už pana Krejčího, tak paní Tulisové. Samozřejmě záznamy z městské kroniky o počtu obyvatel, počtu domů, bytu, různé mapy, ale také letáky z obchodu. A pokud sečteme dnes platné bankovky a mince, měli bychom dojít ke stejnému číslu jako my. Je to takové magické číslo. V té kupuli naleznou naši potomci 8888 korun. Původně byly v kupoli měděné schránky z roku 1971, kdy radnice procházela rekonstrukcí. Po jejich vyzvednutí letos v září se zjistilo, že obsahují třeba dobové noviny, fotografie, filmové záznamy nebo právě peníze. Část věcí se sem teď v nových, i když podobných schránkách vrátila. Do 3 z nich ale putovaly současné artefakty. Nejvíce jsme uvažovali nad podnětem našich žáků, kteří říkali, dejte tam iPhone X a všechno tam nahrajte. Nicméně pro nás bylo nejzajímavější ne ani tak dobové fotografie, které možná většina z nás má, ale právě ten tisk a ty různé, řekněme, listinné záležitosti, které jsme tam v Sérově objevili. Věřím, že naši potomci tu kupuli otevřou nejdéle za 50 let a že budou stejně mile překvapeni, jako jsme byli my. Nicméně fleška tu nechybí a na ní jsou všechny reportáže z Kyjova, které letos vyrobila televize TVS. Zajímavý je osud lahvičky slivovice z roku 1971. Ta si na své otevření ještě počká. Přibyla k ní ale lahev s letošním vzorkem, takže naši potomci budou moci zhodnotit, která z pálenek je chutnější.